Lukáš Kovanda je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Lukáš Kovanda je slavný ekonom z Trinity Bank. Říkám to dobře. No, nevím, jestli slavný, ale z Trinity Bank ano. Ano. A vůbec jsem nevěděl, co je Trinity Bank, mimochodem. Trinity Bank je malá česká banka, která se rozvíjí. Ryze česká banka. Takže doporučuji velmi dobré úročení vkladů. Jedno z nejlepších na trhu. Takže... To bylo reklamní okýnko na úvod. Ale je to pravda. Je to pravda, dá se s tím dělat. A já se chci ptát, pane Lukáši, kdy začneme, pane Kovando, kdy začneme pociťovat dopady koronaviru, ty ekonomické, my obyčejní občané. A jak? Na podzim. A to tak, že bohužel poroste pravděpodobnost, že přijdete o práci. A také se musíte smířit s tím, že vám v příštím roce a v těch dalších letech zdaleka tolik, pokud si tu práci udržíte, neporostou mzdy jako v těch letech 2014 až 2019. Kam to spěje? Spěje to do něčeho, co podle mého soudu vyústí v dluhovou megakrizi, protože my teďka zachraňujeme pracovní místa na dluh, ale ten dluh dále bobtná, a nejen v České republice, ale celosvětově. A jednou přijde ten okamžik prozření, kdy si vlastně ti investoři z celého světa řeknou, splatí vůbec někdo někdy ty všechny dluhy. A to bude ten okamžik O, a pak hrozí nějaká velká krize ze zadlužení, protože už to fakt s těmi dluhy přeháníme. Jak bude vypadat ta krize? To radši nechtějte vědět. To si nikdo neumí představit, ale samozřejmě mohou to být nejen ekonomické, ale i sociální dopady, občanské nepokoje, něco takového, co se nyní děje ve Spojených státech, ale umocněno ještě několikarým způsobem a může se to odehrávat nejen ve Spojených státech, ale na celém západě. Protože dochází k velkému zadlužování, ale také v souvislosti s tím k růstu nerovnosti. To znamená, že střední třídy stagnují, nebohatnou a pozorují, jak ti nahoře jsou čím dál tím bohatší a vlastně mají takový socialismus pro bohaté. A to je problém, protože to samozřejmě vytváří frustraci v těch chudších vrstvách společnosti a pak se to řeší třeba na ulicích. Kdo se nemusí bát o práci? Programátoři, ajťáci, lidé, kteří obecně jsou navázáni na online obchod, protože skutečně koronavirus hodně přesměroval z toho kamenného světa do toho online světa a z podstatné části už to tak zůstane.